Pamatujete si někdo ještě Fedu Mravence? To byla moje oblíbená pohádka, když jsem byl malej. A nebo třeba ještě film Život Brouka. To jsem viděl xkrát. A říkám to právě proto, že tady máme hru Independent, což je taková malá hříčka s mravencem. Takže si zaspomínáme na moje a možná i vaše dětství. A my jsme mravenec, který musí zachránit naší kolonii a sehnat 4 kousky jídla, nebo na zimu umřou hladem. Jsem rád, že se tady všichni flákají se založenýma rukama. Podívejte se, jak stojí, jak šéfové. A já jsem tady jediný, který musí makat. Takže ale měli bychom po cestě tady sbírat i tyhle ty, jak se tomu říká, prostě křupinky do mlíka. A to evidentně jim teda jako jídlo nestačí, takže to pozbíráme a někde tady na té obrovské mapě, což je nějaký takový jako obývací pokoj, v kterém teda rozhodně nežije spořádaná rodina, protože vidím ten bordel, tak máme najít teda 4 kusy nějaký pořádný chálky, aby jsme se najedli. A tohle vypadá klízátko, ale on to bude nějaký hopík, že? To bude sranda. Ale já hádám, že to nebude tak jednoduchý, protože trošku mi něco naznačuje, že tady budem muset skákat a dostat se asi někam vejš, protože hádám, že to jídlo se nebude jen tak válet tady někde na zemi. A počkej, nemůžem tady něco schodit? Já už když jsem tu hru viděl, tak se mi tak líbilo, jsem říkal, že ji prostě musím natočit. A počkej, když fláknem tamhle do toho, yes, tam se dostanem dál, tak to zvědavej, co z toho dneska vyleze, ale jako tohle nevypadá vůbec špatně a jsem na sebe hrdý, že jsem na tohle přišel a hele, tady je i plišovej, je to plišovej mravenec, ježišmarja, takovouhle hračku si vodit, když si nedávejte, z toho bych měl noční můry a hele, nechtěj si mravenci spíš nějaký jídlo koupit, co, hele, našel jsem prachy, Joši, nechcete prachy, merte, no počkej, hele, jdeme dál, já doufám, že se dostaneme vejš a počkej, hele, tady to vypadá, jo, počkej, jo, moment, já jsem mravenec, já jsem zapomněl, že můžu líst i takhle, tak, tady jsme našli káču, další nějaký věci, ale počkej, dostali jsme se někam? Nebo počkej, máme trefit, možná počkej, co teď trefíme, tamhle tohle, nebo tady něco schodíme? Já nevím. Počkej, zkusíme tohle. Yes, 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 tam se dostane dál. A podle mě tamhle vzadu, vidíte to? Co to je? To je nějaká tyčinka nebo něco, tak tam se musíme dostat, ale zatím vypadá, že sesta vede tudy, takže já to jako nebudu pokoušet. Mě to hrozně připomíná Toy Story, což je do dneška moje nejoblíbenější hra, což by the way mi připomíná, že nedávno vyšel remaster na PS5. Já jsem kdysi z té hry točil video na svůj herní kanál a mě Jirka Král mi do dneška vyčítá, kdy jako bude pokračování, jsem tu sérii neukončil. Takže vidíte, vidíte, jestli byste chtěli Toy Story. No ale počkej, pokecáme tady s mravencem. Jo, počkej, on na to, aby mě někam dál dostal, tak mu musím přinést 150. Ježišmarja, tak kámo, tak to já ale nemám. Ty mě tady vidíra, já tady držu jak bocas, aby jsme měli tady na jako naší kolonii. A tohle je černý mravenec. Napadá mě asi 20 vtipů, ale bohužel žijeme v hyperkonektní době, takže žádný vtip ode mě bohužel neuslyšíte. A počkej, ale tamhle vypadá, že bychom se dál mohli dostat. Co tady? Tady vypadá, že nic není. Ne, počkej, tak hádám, že další cesta, počkej, po tomhle může mít? Yes, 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 to 100% je. Bude další cesta. Tyva, a na to, jak extrémně nesnáším jako parkour hry a skákání, tak tohle vypadá moc hezky. Hele, a tamhle minimálně máme další prstínky. Tam je chyrus a já vidím dort. No tak moment. No tak moment, z toho se najde celá kolonie, ale vole na 20 zimné. Počkej, hele, opatrně tady. Sebereme tady tyhle ty křupinky, tak, yes, tady další prachy, můžeme schodit tu kolu, nemůžeme, dobře, můžeme schodit něco jiného. Zatím to vypadá, že ne, ale, počkej, není to jenom ukrasa ten dort, že ne, že ne? Ne, nevím to tady označit vlaječko, yes, první jídlo jsme našli, krásná hudba hraje, bohužel, já se hrozně moc obávám, že tady teda můžeme sebrat sirku, která taky nevím k čemu je, ale, já se bojím, že to je jenom jedno jídlo a že tady víc toho nebude a že to teda jako není rozhodně všechno. Tak sirku nevím, jestli na něco potřebujeme nebo ne, ale když tak se vrátíme. Nicméně, hele, ale tady počkej, tady toho je hodně. Hej, okamžitě mě dejte moje křupinky. Ne, ne, mám chuť s mlíkem. Já jsem taky tyhle křupinky s mlíkem neměl extrémně dlouho. Ne, tahle hra mě je přinutí si jít koupit, kdy tam co. Tak, co je tohle? Můžeme to zapnout? Ne, aha, lampička, dobře. Jo, počkej, co tohle? Come on, ty tady máš. What? To je prostě jenom mravenec, který machuje, že tady sejmou nějaký tyhle ty obry. Ale počkej, já jdu padár pro jídlo, jo, hele, tady jojo, jasně, to mi připomíná mi doby, kdy jsem jojoval, tohle video bude extrémně nostalgický, doufám, že i pro vás, nejen pro mě, hele, tady další hopík, přijde, tak je to hopík, nebo ne, když ho flákne, bude skákat,
O, tak to není opík. Cítím se podveden. Nicméně, sem nahoru se zatím nedostane. Tak jdeme ale na průzkum dál. Hele, a tamhle nahoře vidím nějaký cupcake nebo něco. Yes! Jak pojedu na těšeně, nebo je tuturu, jdu si pro jídlo. Jebí. Strašně rozstavilá hra. A počkej, dostar... Ty jsem ravenec, proč tam nemůžeš vylíst? Hej! Dobře, bude to asi trošku kaklomnější cesta, na to ale přijdem. Hele, co tudy? Tudy by to jít teoreticky mohlo někudy. A ne, počkej, kolega nám tady něco řekne, že? Jak jsi tam dostal? Hej, kámo, třeba pomoc! To je prostě jenom ravenec, co zkoumá zápalky, ale nic kloudného nám neřek. Já to ale, já to nevzdám. Já za osí mravenečky postarám. A doufám, že mu mě taky natočí film nebo pohádku. Ale tady se nahoru určitě dostanem. Tak, no a to vypadá jako další jídlo. To vypadá jako další nějaká snickerska nebo něco. Yes, pojď, no to je mančo. Yes, sedme v půlce. Mám extrémní radost. Tak, zase jak si netěště nedepe. Zachránil jsem kolony. Tak a počkej, kudy tam se dostanu na ty židle? Počkej, nebude muset mi něčím schodit tamhle to koště? To je možná dobrá taktika, že? A pak budeme se uplatit toho mravence tam vzadu, ale to až potom. Tak počkej, potřebujeme něco, co tam hodíme. Tady bereme hopíka, co není hopík. Počkej, a teď jako teoreticky. To asi nepůjde, že? No dobře, no a teď je tam zůstala hoře. Počkej, to nějak musí. Já na to přijdu, nebojte. Jo, a ty střepy, to určitě bylo taky to mravenčí akvárko, co mají lidi doma. A ono tady spadlo a rozbilo. No jasně, rozbilo se, chápu. Dobrý pán útěku, to mi připomíná Hledá se Nemo. Jo, počkej, tak on je smutný, že tady ty koleje jsou zablokovaný, tak já mu je musím blokovat. Možná mi nějak pomůže. A já to tady vyřeším, tu záhodu. Zatím to vypadá, že všichni mravenci jsou mega líní a já tady jediný dřu. Kámo, to si to nemohl dát na stranu sám. A vláček mu jede. Tak počkej, doufám, že, mě, že to k něčemu bude. Jestli on tady něco schodí, ne? Nebo něco. Yes, to koště! Ty tak za poslední dobu, tím, že přetáčím kvůli tomu, že jedeme do Japonska, tak jako jestli tohle je zatím nejzábavnější hra, kterou jsem v přetáčení hrál, tak je to určitě tahle. Hele, tady pobereme prachy, co ty tady s tím fárem? Počkej, to jsme se nic nedozvěděli, takže jdeme tudy dál a tady vypadá, že jest, tady máme křupinek až. Všechno beru a vypadá to, že se dostaneme až na stůl, kde ještě, jak je to úplně náhodou nasvícený, ale máme cupcake, to znamená, že třetí jídlo jsme našli. Krása. A teda ale tamhle na tom stole určitě bude poslední, ale to budeme se uplatit toho mravence. Takže, počkej, tady zkusíme vzít kostku. Já si myslím, že tady mám schodit knížku, ne? Nebo ne? Dobře, myslím si, že jo, ale asi to je tady prostě jen tak. Vezmu si svůj houpík, který jsem si tu zapomněl, díky. A teď teda musíme tamhle za tím mravencem nahoru, aby nás dostal na ten stůl. Já nemůžu níst svůj houpík nahoru. Už musíme se rozloučit. Kolik on chtěl? 150, že jo? No tak to máme. Tak to máme, kámo, tak teď moment. Ano, chci se dostat na stůl. 150, dobře, jsem ochotnej to zaplatit. Jo, ok. Ty vole, tak to jsou podnikatelé. Makat se jim nechce, ale jakmile dostanou prachy, tak tady mají ty automatický most. A ještě nevím, co tady dělají s těma víčkama, ale hádám, že tu mají party. Tak počkej, ale sem já jsem se potřeboval dostat. No a teď už hádám, že nás nic nerozdělí od slice pici. Počkej, jo, už se zalek, že tady, ačkej, co se tady ještě ovladač? Děláme tím něco? Zapínáme televizi? Počkej, what? Ok, jo, my jsme fakt zapli televizi. Zapínáme zvuky? Připínáme channel, it's the reklama na Melon? Pohádka a reklama moje na jídlo. OK, ale počkej, označíme tady čtvrtý jídlo. To znamená, že jsme podle mě našli všechny, co jsou tady. A tady k té televizi se dostaneme teď už velice snadno. Ale jako myslím si, že to nic není. Tak moment, jdem nahlásit, že naše kolonie je zachráněna. Nádherný, zachránili jsme kolonii. Jo, už tady máme hostinu. Tak to prosím tě nesežerte hned, jo, šetřete. Ať prosím vás přežijete na tohle byla fakt kratoučka. Hra je zdarma na Steamu, klidně si ji můžete zahrát. A pokud znáte nějakou podobnou, klidně mi ji napište do komentáře. Mějte se krásně. To bylo fajn, dobrý.